Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího makléřského videa. Spolu se mnou je makléř Pátra a finance Marek Truchlý. Ahoj, ahoj, Marku. Dobrý den. Jak vnímáš situaci na akciových indexech, co se tam děje a co můžeme čekat do budoucna? Tak já jsem v minulosti mluvil o tom, že mi připadne, že ty výprodeje, které přišly v posledních měsících nebo respektive týdnech, přicházely spíše z Asie, že vlastně Asie to začala, tak bych začal taky tou Asií aktuálně. Já si myslím, že v Asii, když se podíváme například na index Hang Seng, tak aktuálně už odráží ty svoje maxima. Teď si myslím, že tam může přijít nějaká překážka v podobě 50-denního kurzového průměru. Pomáhají tomu výsledky společnosti, jako například Tencent, který aktuálně reportoval čísla, i přestože tam jsou nějaké obstrukce ze strany regulátora, tak dokázali reportovat výborné tržby, výborné zisky. Společnost stále roste, tady tohoto pomáhá tomu segmentu jako takovému. Každopádně ale ta rekonvalescence nepřichází úplně ještě do Evropy. Tady, když se podíváme například na DAX, tak ten stále ještě se drží pod takovou docela těžkou dekou a nedokáže to protlačit nahoru. Pořád tam je takový ten klesající trend. V Americe nejsme úplně svědky takového těžkého klesajícího trendu, ale taky ty maxima ještě nejsou úplně na dosah. Mm-hmm. Pojďme tady na domácí půdu. U nás poslední týden dost klesají akcie O2. Mm-hmm. Můžeš nám k tomu něco povědět, co za nimi stojí, za těmito poklesy a co očekávat? Tak ten pokles je čistě technického charakteru. Když se podíváme na to, jaká je vlastnická struktura těch akcí O2, tak vlastně 80% těch akcí vlastní skupina PPF. Je tam ještě jeden vlastník, který drží nějaký menší podíl ve své podstatě, jako už to je to minoritní akcionář, ale tady tohle to neovlivňuje až tak moc ten free float a vzhledem k tomu, že ten free float, ten počet těch volně obchodovatelných akcí klesl, tak ty akcie budou muset být vyřazeny z indexu MSCI Česká republika. A z tady tohoto důvodu fondy, které se snaží replikovat chování toho indexu, tak se musí těch akcí zbavovat na to, aby dokázali ten index dobře kopírovat. Takže nejedná se o nějakou fundamentální věc, ty akce nebo ta společnost hospodaří stále stejně a my tam očekáváme, že cash flow bude stejné, že výsledky budou stále stabilní, že dividenda se bude držet na úrovni, jako očekáváme, potažmo, že by mohla být třeba klidně ještě větší. Takže pro nás tady tahle situace, kdy ta akce klesla někde k těm 200 nebo respektive pod 230, tak ji využíváme k tomu, že nakupujeme. Mm-hmm, perfektně, děkuju. A ještě na závěr se zeptám, v Americe reportovaly výsledky polovodičové firmy jako NVIDIA Applied Materials. Mm-hmm. A jak bys to viděl? Vidíš to jako nákup nebo spíš prodej? No, ale to je docela těžko posoudit tady tohle. Já to nevidím na nákup aktuálně. Mm-hmm. Ty společnosti obě dvě reportovaly čísla. U toho Applied Materials to bylo takové, že ty očekávání byly vždycky pokořeny o nějaký minimální možný inkrement, takže v podstatě pozitivní, ale horší už byl ten výhled na ty další kvartály. Tam to bude slabší na tržbách i na zisku, takže akcie aktuálně klesá o nějakých 10% v té předobchodní fázi. U NVIDIA a tady to bylo už horší v podstatě na obou metrikách, takže tady nedokázali vykouzlit nic ani tím, že v podstatě zvyšují dividendu. 17 centů na kvartál a u akcie, která se pohybuje někde okolo 200 dolarů, aktuálně teda ne, ale kde se okolo 200 dolarů, není nic až tak moc atraktivního, takže NVIDIA reaguje 18% minus. Oni stále ještě žehrají na to, že dlouhou dobu vlastně byly ty jejich produkty využívány pro těžbu kryptoměn a tím, že vlastně tenhle ten trh teďka nezažívá zrovna nejlepší období, tak ani nejsou moc a vydávány investice na to, aby lidi obnovovali tu svoji hardwareovou základnu. Takže z toho důvodu se těm akcím nedaří. Co tam do budoucna asi může být atraktivní, tak může být ten v segmentě autonomních aut, ale tady si myslím, že ta doba ještě je docela před náma. Takže pro mě zatím ty polovodičové společnosti nejsou ještě úplně k nákupu, ale dřív nebo později se na to můžeme asi zaměřit. Mm-hmm. Děkuji moc krát. Vám, vážení diváci, přeji krásný víkend a hodně úspěchů při nakupování. Naschledanou. Pěkný víkend.